Promiň, teď mi sedla na vežanta. Jaj. Ale já vidím Barta, ale nevidím vůbec Firďoni. No já to točím. Počkej. 0. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Půl jedný je. Co to říkáš? Ne. Pozdě, Za 5 Za minut. 5 minut teda no. Co za 5 minut? No, za 5 minut půl jedný. Za 5 minut. Hele, to je ten, jak by se bral koště. No, to je ten. Koště? No, koště. To je fighter, vole. Varšava. To je dobrá a dal mi tak dobře. Jo, hejdu, vole. No nic, jo, neříkal nic slovo. Ten se zmok akorát na tak jako. Tam bylo jenom samý ticho. Koukej do kameny aspoň. Ale můžu natáčet, asi. No, snažím se, no. Teď natáčíš, jo. Zpráva, ale to bude, Po nás kouká. to bude máma. Měl by si uklidit, přeháníš z toho. Napiš, jak si mám uklidit, když jsem 2 dny nebyl doma, Ne, vole. vole, já jsem se sklidnit, vole. Já to blbě přečet. Jako nevohejbej se furt, já to blbě pochopím, ty vole. Ale bažan fakt chci, ty vole. Ne, to se mi prokrvuje hlava. To je blbý. Bolí ti hlava, mě bolí Ne, ruka. takhle se mi hrozně prokrvuje, to je blbý. To on to nikdo chodím šaly. Já ani nevím, Co tě natáčej, když tě no to je ono. Posledně byl růža. Jo, ale máme radost, že na mě takhle leží. Budeš z toho vedle. Jaj. Ve. Už jsem tě dlouho neviděl. Mě si vyhlásí, chápeš No to? to víš. Tak musím zase někdy počítat. Musím zase někdy počas si zbožila i dobytek. Vzhledem dovnitř ty máš čurák už, ty vole. Je pardon. Počkej, to na pičovinu. Ty takhle jsem vyváděl, vole, 16 letech. to dřív, vole. Ty vole, prosím, neber se se mnou. Ty vole, to je jak Tom a Jerry, ty vole. Ale takhle. No, to už jsem dneska napsal. No. Mám všechno. No jasně, ale otevřu ty vole. Ber to. Já to beru, ty vole. To bude YouTube jak prase, ty vole. No a co? A co? Co mi řekneš, ty vole? Jak to nazve možnavý myšák, ty vole, nebo... Teď tě kopnu do koulí. Au. Dáš mi nohu na rameno. Počkej, to není, vole, Drauzalová, vole. To je měkká, ty vole. To mě kopnu do koulí a teď je měkká. Ti mohli by tě kopla do kůl, já jsem stříhej. No, já nevím, Je. To jste dá vychytala, jako. To se hodně vychytala. ty vole, jsi zbožila jak dobytek, chápeš to? Hele. Ty vole, jestli tě vedu domů, tak Radka mě zmlátí jako psa. Ale vidím tak 10 vteřin, ty vole, a návštěvnost, vole, 20 milionů lidí, ty vole. Ty vole, to bude jako co bude. Vydá se to na YouTube. Dáme. Já jsem to tam dala ze všem. A tam jsem naštěstí nehrála hlavní roli. No, teď jí máš. Máš dobrou hlavní roli, si stání kapuca tě vidět do obličeje. Ne. Ještě by to chtělo autobus, ošukáme Mondýnu. Ty vole, kam běží. Maria, To je jako boxel, ty vole. stanují a bůh, Ty vole, jsi jeli z Opula, ty vole. Ježiš. Ty vole, já nevím, někdy o Vánocích byly prázdní, to byl nějaký cápek, pej, ošukáme blondýnu a tady a to bylo. To se dělá kapuce na hlavě a to je, ty vole. Posraná, ty vole. Teď už tady chybí jen borec, ty vole, a hula, ty vole. No jo, ale ten úsměv, ty vole, ten úsměv nám to vyhraje, ty vole. No ahoj. Myslím jako super. Ano. To nám vyhraje, ty vole. Hele, na AXN je teď to, že když pošleš video, pojedeš do Hollywoodu. Ale já jdu do 5 proti 5, jo, kdyby to No, nevěděl. budeme dát, vole. Co? Já půjdu na primě, Kdy? kamaráde, nevím, až tam Jdu po stomečku. Tak to se budu mekat, ty vole. Viděl jsem tě, že 5 proti 5. Kamarád, není mu zima. Ne, já se tak pohybu, aby nebyla zima. Předcházím A zimě. to není zima, víš.
To je možná lepší, něčeho si testosteroní lili, pánové. No nic, no. No nic, vole, kdyby to bylo nic, Já mám tak... svůj dost. No, Hernajs, ten byl. Ale víš, co si kup, hele, Highway Kentucky whisky, ty vole, to si kup a budeš vrhat. Ty krávo, to je Ale hnusný. ty, kdybyste mi někdo sáhl na nohu, tak to vůbec nesedím, protože já vůbec nesedím prsty u nohou. A kam až ti mám šlapnout na nohu? Až sem. Tak to, no tak tam bych to sejdila. No tak to říkáš. Ale prsty. Já už to furt nebolí. Tak ty vole, máš 3 metrů už. Dneska prostě taká možná. Dopadl, já teď jdete. On ráno dostal slepák. Kdo? La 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 la, ša la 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 la. Tak jsme tady do nemocnice, večer. Počkej, co to? Vědomě sedím večer a kámoš, no povídej. To nestíhám, ty vole. Kámoš má průkaz BSI. Cože má? Jo, auto. Co? No jako jak, dávaj to, No to já vím, no. BSI, vole, to jsou takový ty... No ty čuráci, já vím, no. A na to nás tam pustili. Vás jo, to je možný, ty vole. Do prdele, já to stopuju, já to... Ty vole. Klíčový svědek, leží na pokoji číslo 4. To je dobrý, já? To je hned, já? Stůj a povídej. Co ti řeknu? Jsi fakt... Václav. Fajn kamera. Do prdele, proč já jsem to... Prostě Ale mám on je jeden fakt- procent, to je ale- fajn kamera, to mám Prostě radost. fakt jsi... Ale koruna, vem to jiný. Fajn. Ty vole, Václave, A já vás mám ráda, ale všichni přikoci. Do prdele, kdybych já to nestopnul, to mohl být závidíš, ale teď se tím začne líkat, ty vole, ale ty vole, můžeš ten proces končně. Koruna. Tralala. Ale ty něco radce, ať má na tváčku. Ale to tvoje video je nějaký akcí, kdo to nechce uložit, pořád. Ona mi dala hlavičku, ty vole. Dacla, ty zda Dacla máš radce, Hele, vole. nechcete jít nahoru. Jsem, no. No, vidíš, tak, ale tak tady máš. Tady máš. No, tady máš. Ale oni ji tam nepustí. Výplní. No, tak. No, čau. Já to nebudu hrát. A to nebudu hrát. Yeah! Neboj, ty vole. Ty vole, se to ještě neuklidilo, ty vole, neuklidilo. Neuklidilo. Dobré. Ale jdem nahoru šéfová, tak brzdí zase, jo? Na tom mluvím. Jo, ale mám